Postupující muži do finále 400 metrů volný způsob. Do finále A postupuje Dominik Bartoš z Ostravy nejrychlejším časem 4 minuty 2 vteřiny 96 setin. Dále postupuje Květoslav Svoboda, Martin Tomášek, Michal Spurný, Jan Pošmourný, Lukáš Jachno, Libor Smolka a jako osmý časem 4:10:70 Michal Zouhar. V finále B Karel Baloun, Ondřej Němec, Martin Kuřenda, Jan Štábl, Filip Maleňák, Jan Švehla, Jakub Kovada a jako 16. Jakub Radina, Nový Čín, 4:18:30. Náhradníky jsou Martin Jedlínský, Jan Ježek, Jakub Říha, Richard Krajní, čas oznámení 11:27. A ve druhé rozplavbě na 100 metrů motýlek vítězí v dráze